Anglická fráze to do a Bradbury znamená nečekaně vyhrát a používá se výhradně v Austrálii od té doby, co australský rychlobruslař Stephen Bradbury získal zlato v Salt Lake City na hrách v roce 2002, po tom, co všichni jeho oponenti před cílem popadali. Bradburyho cesta ke zlatu ale nebyla tak jednoduchá, jak se může zdát. V roce 1994 ho při pádu na trati pořezala brusle soupeře, počemž ztratil téměř 4 litry krve a incident málem nepřežil. Dva roky před olympiádou pak utrpěl další vážné zranění, když se opět snažil vyhnout padajícímu soupeři. Během toho sám narazil hlavou do bariéry a utrpěl zlomeninu 4. a 5. krčního obratle. Podle lékařů se neměl nikdy vrátit na led.